Až teďko. Ten polštář. Já se z vás poseru. Tohle všechno vzniklo kvůli jménu Jindřiška. Ale rozvracet. Kdo by to nabarvil? Holky, já se jdu na pivo, tak mě nějak rozesmějte. Ale počkej. Hej, Kamilek, Hej, táci v kleci. Jindřiška. Hej, děcka, po nose propadla postel. Hej, čum na tu postel. Počkej. Já to malu. Já jsem se poslala. Hej, čum na to, hele, čum na tu postel. Hej, já jsem si na to normálně tak šla, ne? A teďka to se opět propadlo, jo. Hej, čum, jo. Hej, tak to je... Tak tohle je nejlepší. Hej, a tady ten kámo stojí třeba půl tisíce, jo. Abyste neviděli náhodou. Já jsem pochcela. Hej, počkej, jo. Teď tady přijde ta malá. Můžeme si Tak malovat. poběží, ne? Já jsem taky Na tu mokrá. postel, ne? Dej Natália, počkej. A to nerozlije. Hej, ale... Au. Hej, víš co? Co? Hej, počkej. Kam šla? Nahráváš? Jo, kam šla? Nejde mi to. Není to. Není to. Aby nedošla Jindřiška. Kde je? Já vůbec neznám, mám mokrou nohu. Co za rok? Hej, drž to. Držte mokro a nahráme, jo. Hej, oni se všichni. Hej, dobré, že to je Natka. Je? Natý? Natý? Natko? Hej, Hej, ona, když je na záchod, tak to ležela. Ona byla zajistým hovnem. dej mi ten mobil. Hej, musíme dřevit, že poběž. No, tak já vám dám tady, jo? To je náš pokoj. Cože řekla Kamča? Jsem se umýli. To jsem slyšela. Ne já. Ty vole. A jedeme. Hej, ale co s tou postelí? Kuda. Počkej. Hej, ale co s tou postelí? Tohle skáče, není ček. Hop. Počkej, dej to aspoň nějak za masku, oni to budou kontrolovat. Jo, ale takhle když to... Počkej, já tam si budu muset dát. To je dobrá hopačka. Dívejte, já si můžu hopat. Hej, teď někdo přijde. Ok, já se houpnu. Pojď tady.